Ahoj, všichni, vítám vás u 16. části mého Let's Play na hru, kde jsem středoční období a koukám, že AJ už je vzhůru a že za dva dny nás čeká den sněhové vločky. Wow! What the fuck? What the fuck? U phone? Oh my freaking fucking god. Shit. Jsou dva nebo jeden? Já se bojím. Co přiblížíme nebo jí? To byl hnusný zvuk, já se bojím, co chce, trpasíci, schovejte se, co to je za kluka, prdel ty paparazzi, schovej se, co chce, jmenuje se Vofura, přivlíklas, se do něčeho pohodlnějšího, co je, duch, on si myslí ani, že je duch, no to není duch, ona je, upír jsem chtěla říct, a ne, ufoun. Kam jde? Když už přišla, tak ať nechodí nikam. Co chceš dělat? Ne, neber nám smetí! Co dělá? Běž zase asi pryč. AJ, běž za ní, dělej. Třeba je to tvoje budoucí přítelkyně nebo žena. Kde mají ten koráb? Já nic nevidím. Ano, nám chce vzít smetí. Tady nic není, na co kouká. Má takový divný robotický hlas. AJ už za ní jde. Oh shit, já se jí bojím. Je to žena pravděpodobně podle všeho? Obdivuji s těmi, kteří se sami pustí do učení nové dovednosti. Pojďme se lépe poznat, no je to jasné. Líbí se mu to Kostislav, jak má kudle. Řekne jí zábavný příběh. Vesní drbát, pozná se s ním. 86. Pery si vzhůru. A má hlad, takže se bude najíst. Doufám, že neuvidí z okna, že tatínek se tam paktuje se zeleným ufounem. Already. Like really freaking fucker. Oh shit, já jsem to chtěla vidět. Vidíme UFO. Wow, cool. Sedí tam jenom ona sama? Ona tady má, co to má za uchem ptáka? Co to je? Co to je, ta rybička? Co to je? Jesus, jsem tak ještě zblízka neviděla, neskoumala jsem ten koráb. Je, ona to má jakýho plišáka. To je hustý. Vesmírné auto Galaxa. Já chci jedno. Hej. Oh shit, ona je ale ošklivá, já se jí bojím, ať tak radši ať jede. Podíváme se na ten efekt, jak nám to krásně vzlétne. Tak, dám play. Oh shit! Spadl mi z toho mikrofon. Já se bojím, už nepřiletěj? I don't know. Ještě to mě dochrápe, myslím si, že to byla Elizabeth. On chce... Já jsem mu něco očkrtla, jsem debil. Každopádně on by mohl jít něco vytvářet. Vy jste říkali, někdo mi tam psal, ať, že dostal nula za to, že ten led zmrznul. Než jste někdo koupil, jak je to možné, já fakt nevím. A pak mi někdo psal, že ty sochy mám prodávat dřív. Ale ono se za to dostává, myslím, že víc peněz, když se to prodá takhle z obchodu, takže... Proto to tam dávám. Tam ale slušně někdo zařezává. Pokusíme se s AJem sochařit ze dřeva. A Stefan chce co? Postavit sněhuláka? Jednoho už máme. Naučit se dovednost charisma. Drž hubu, řekla. Týmečce, drž hubu. Tak, šoupnem.
Se ty trpasíce přemístily sem. Je dobře, že mě posloucháte a schovali jste se. Kolik máme stupňů? Jeden stupeň? Nad nulou? A sněží? Dobře. Tak a jak je na tom Stefan s úkolem, nemá hotovej, tak se ho může jít udělat. A ona asi nebude mít hotový ani Paris. Já si teď musím přemýšlet na jejím jménem. Už mi strašně nadává to za to, že si to pletu. Okay. Down, down, down. Všechno tady krásně funguje. Oh shit, ten ufoun jeden. Dýma. Oh, ona je zašedivěla. Známá. Pozvat ven, pozvat domů, povídat si. A Malik spí docela příjemně. Doufám, že ho teda neunese nějakým způsobem. Elizabeth, nespí už. Neblbni. A Stefan má taky nižší společensko, stejně tak jako Paris. Paris teda půjde si četovat chvíli. Ano, nestihne udělat úkol. Což nám nevadí, má jedničku pořád. Let's kill. Stefan to dodělá. Půjde se osprchovat, půjde na záchod. A mohl by zbudit Kate. A vlastně možná nebude tím mluvit. Proč je přijde auto už za hodinu? Ten pořád taky chodí do práce. Ale ve čtvrtek bude mít volno. Stejně tak jako děcka, budu slavit Vánoce. Já jsem se rozhodla, že udělám typicky ten večírek, který je k tomu jakoby udělaný. Nějak to tady nějakým způsobem vyzdobíme, pokud budeme mít prachy. Pokud ne, tak asi využiju schránky a port k vám. Podívám se, co jste mi poslali za dárky a budu to brát tak, že jste je věnovali do hry a třeba i jako dotaci, protože někdo se rozčiluje, že nějaké ty objekty prodám. Ale prostě jich tam tak hrozně moc, že to nevypoužiju v životě a naskládat to všechno do jedné místnosti bez ladu a skladu jako fakt ne a k čemu by mi to viselo ve schránce někde mezi drátama a využiju to prostě tak, že to prodám a těm mým simíkům to pomůže a budu se za to třeba moc koupit něco jiného. Já si myslím, že to ty lidi tak berou, že to je v pohodě. Není se za co stydět, nebo jednou je dárek, že jo? Takže se s ním asi můžu dělat, co chci. A, už je tady auto. Ona mu to zvedla. To asi neříká. Jak jsi vyspinkala, zlatíčko? Co chce s ním dělat? Bruset na rybníku se směnkou Kejdem. A má nějaký hluboký hlas. Za 350 budeme s ním bruset na rybníku. Desno Barčnil. Tak, Paris by toho mohla nechat, už jsem se chtěla říct Kate. A rozbila počítač. Jesus. On to táto spraví. Musí skillovat. Ty ale už běžíš ani někam jinam. Protože Paris opravdu chce jít čurat. No, musím pochválit Stefna, protože má udělaný úkol, je úplně ready do školy. Totálka úplně v pohodě. A za to malá jako nic moc. Pak půjde sem a zkusí se teda trošičku dělat ten domácí úkol, ale to nestihne, ale přece jenom trošku aspoň. No, co by mohla dělat naše Elizabeth? Ta se napapá. Půjde se... Co by mohla? Teď nemůže si hledat vyšetřovatelský případ, protože je rozbitý počítač, takže by mohla jet třeba na festival. Vyjednejte mír ve výzkumném zařízení vědecký ústav v společnosti Landgraf Industries. Simoleony. A získat dovednost basa. Yes, totally. I love it. Tak, umít. Prosím. Mami.
Ale už pro mě i záchod. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Mrkneme na tohodle. Nálada je na nic. On je špinavý jak prase. Má tady ponožku. Oh, fuck me. Tady je špína úplně. Ještě byla někde za barákem, ne? Nope. Nip. Mě zajímalo to, kam to smetí mizí z těch popelnic, protože... protože nikdy nepřijdou žádný popeláře, aby to vyzvedli. Takže se to tam asi rovnou kompostuje a mizí to do vesmíru. Nebo to vynášejí ty ufouni? I don't know. Takže Paris, asi máš dost smůlu s tím úkolem? Už pěkné prostředí, kdy tady není. Jo, je ten, ta toaleta. Tak to nestihlo, to nevadí. Tak, děcka ve škole, yes! Hodíme spršku, ona ještě uklidí to, co je venku. Co to bylo? I don't know. Supermarket. Vždy čerstvá potěšení právě nabízí spoustu slev. Během příštích 2 dnů bude všechno zboží zlevněno o 40%. Ha, okay. V práci nastal problém. No fucking way. Jeden z herců ve vedlejší roli nemůže hrát a režisér je zoufalý. Požádal vás, abyste si zkusili zahrát. Měl by AJ zaskočit za chybějícího herce? Yes. Ale ne, to nebyl moc dobrý plán. AJ zapomněl většinu textu a zbytek natáčení jen tak mumlal, aby to nebylo poznat. Režisér mu doporučil, aby se raději držel toho, v čem je nejlepší. Jesus. Fuck me. Fuck me. Wow. Tak a pojedeme na festival. Mě zajímalo, jak vypadá Ocean. Vidím ledovec tamhle. A Titanic! Jdu zpátky radši. A balón! Elizabeth jede na zadku po silnici. A najednou se tam dostavilo i auto. Cool. Tak počkáme, než se načte. A rampa je načtená, no neskutečné. Ale to trvá vždycky hrozně dlouho, než se načte. Bude jezdit na snowboardu. Nebudeme sledovat snowboardiáky. Co to je za pankáče? To je ten Christopher, nebo jak se jmenuje? VJ Alvy, já si myslím, že jsme ho potkali. Už tady. Budeme sledovat jí. Tyjo, iglu. To taky musíme postavit určitě. To se jich střídá tolik na té rampě, já si chci postavit svůj vlastní. Vypadni. To je ten Christopher. Tady furt jezdíte do kolečka, co kluci? A co kdybyste náhodou šli do školy, tyjo, taky? No, je to, že nejsou ve škole? To jsou ty nejdřív? What the fuck? Tak, teď je na řadě ona. Konečně finally. Mě to štve, že oni tam jsou v pořadí. Můžu jim říct, ať jdou pryč? Proč jezdí v tomhle? Co to má na sobě? A ona už je zkušená snowboarderka. Musí ona. Takže se bude čekat takovou dobu. Kolik máme lístků? 210 festivalových lístků, což docela jde. Co on? Koupit si sušičku, neblázně, budeme muset prát. Uděláme, jak si dělá opožděný domácí úkol. Má 77%, 79, 79, 80. To zvládne. 82, 82, 83, 84, 85, 85, 85, 86. 89, 90. Tady mi ukáže kukučka.
Tady. Ty chceš jít taky snowboardovat? To je hezká, jaká fleka, tak je to mír. To je kocoura, pardon. Pardon, Květomíre. Tady nějaký pes. Gia, to má Gia. Ještě vidět. To prdala. Ten zimní festival, já nevím, co se tady dá dělat, tady se nedá moc soutěžit. Každopádně udělala nějaký ty kousky, že si splnila bodíky. Máme 10-15. Co jsme dělali předtím? A ne, no. Ty jo, tady jich bruslí. No, dobře. Kvára. V tom minitričku, no nevím. Tak, a Perry se jde na školní výlet. Úkol se udělal asi. Pak pojede rovnou domů, protože je vyřízená. Stejně taky Stefan. Ten je na tom relativně trošičku líp. Semínko Mandragory. Cool. Proč tady troubí auto? Školní autobus? Pipi. No a co udělá AJ je, že pojede splnit tady tohle a zavolá pak u Fonce, chci s ním nějaký dobrý vztahy, aby nás neukradla do vesmíru. Či případně na jinou planetu někam. AJ si viděla 202. I přesto, že pokazal tu scénu. Cool, já ty si spadnul. Chima, woohoo! On už nejezdí, nebudeš cestovat. Udělat 10 snowboardových triků, to nevím, jestli se jí povede. Koupit houpačku, what the fuck. Udělá anděl. Ale na zahradě chci. Uška, Šapína! Mě by zajímalo, jestli tam budou nějaký nový ty kousky. No tak vždycky mohla nevědět. Oh shit, ona spadla, jakže hodně spadla. Tak, mohla by pro změnu zase bruslet chvíli. Dám jí zabrat. Já se mrknu na jaký má... vlastnosti. Nothing special. Stefan se vede ve škole výborně, dostal se na seznam nejlepších studentů, we knew it. Přitažlivá společnost, koho tady máš? Ježiši, tady máš prdel týho paparaciho a nějakou holku. Lizu, ukáž. Teď je hnusná. A ještě ke všemu. No tak já se nedivím, že se ti líbí. Jak na ní kouká, to je zvrhlík. Stefne, že se neváží svůj krásný kej, tak koukáš tady na zadek polonáhý nějaký holky. Cs. Ty chlapy. A no, tak ona je, to když se tak podívám na kej, ona je trošku divná, když má v zimě slunečník. Dobře? Už mlčím. Elizabeth se již dostatečně věří a chce na kuziči začít dělat otočky, to bude, klidně. Usnul, vypadá to, když usnul, ale asi tak jakoby taje, kolik je hodin, jsem chtěla říct, kolik je. 4 stupně nad nulou, taje, podle mě taje. Nicméně, Stefan se bude najíst, vegetariánský rolky si dá a... bude se lehnout. Tak jdeme zkusit piruety. Jestli spadne.
Točit se. Pojď se točit. Pojď se točit. Pojď se točit. Wow. I když teda má strašný ohos, tak je to nádherný. Chihuahua tutu. Ni borgo fast. Necháme ji ještě bruslet. A co jsem tady četla, že Paris Krok si ze svého výlezu do mauzolea přivezla dárek. Plakát strašidelný hřbitov. Hnedka ho pověsíme v pokojičku. Je zelený. I love it. Tak, ukažme si stěny. Ona nemůže, protože jede. Come on, girl. Come on, girl. Come on. Doručte jídlo? Nope. We want. Ještě jak to tam počítače pzurčí. Crazy! I'm scared. All ready. Tak, jídlo. Sprchová se nahodí, bude rovnou spát. Už za dva dny jsou Vánoce. Totálně se těším. Co on to tady tvoří, AJ? Toaletu ze dřeva. To je výborná práce ruční. On fakt dělá záchod. Crazy. Otočky s lehkostí výly už umí, tak to zkusím ještě jednou. Točit se, bruslet pozadu. Wow, cool. Ona je hustá. Ježiš, tam je to nějaký. Mama, slové spadly. Adam tady flirtuje s Lisbe. Shit, ona měla být krasovou bruslařka. Jak se tady vytahuje především. Hustá je. I love it. A podívám se, jestli to při... Jo, má 225 lístku. Pojde domů, bude se šrotit, když tak nějaký receptíky nový. Ty ale jako AJ je fakt hrozně naštvaný. Nevím, jestli dneska bude schopen mluvit s ufonkou. Tak, ta přijede domů. Bella Elizabeth. Je prochladnutá. Jesus fucking Christ. Máme 1093, což docela jde. A... Budu se naučit vegetariánskou rybu s hranolkama a vegetariánské chili. Chili. Smažený filé, možná, že by bylo dobrý se naučit ještě smažený filé. Na štědrovečerní večeři, když oni přivezou sebou lidi, co budou pozvaný na večírek, hodně jídla. Jde o to udělat hodně místa u dárků a tak. To pak budeme řešit až ve čtvrtek. Ještě se vydělal 2 kila a má zvýšenou dovednost v... hraní na basu. That's cool. A jakmile se vysprchuje, tak ještě v rychlosti zavolá ufonce. Pokecá s ní a půjde se lehnout. Vlastně to nebude nějak moc dlouhavý. Tak, podíváme se ještě na Elizabeth. Mě by zajímalo, jestli zhubla. Chce, aby se převlékla do normálního. Jak jsi zpívala? Víně. Co tam dělá? Ježišmarja. Obě ruce nahoru! Slow down. Make it easy. Pluyark. Jafisi Wag. Gorbzo. Zebzimil Gorbzo. I knew that. Tak vegetariánský chili ona má. Proč se nenajedla? What the hell? What the hell? Dáme jídlo.
Tak ona pak bude něco podávat, třeba hambáče. Může je zhubla. Může si to dovolit. Tak, máme to? Je prostě pořád stejná, mi přijde. Já nevím. Nebo možná zhubla? Ukáž ten zadek? Já nevím. Myslím, že jo, že to je lepší. Co to tam dává do toho? Jednoduchá příprava. Já nevím. Tak, rychle to uvař, pojď si lehnout. Come on. Tak, je to. Ještě si vezmi. Ježišmarm, po mně co leze. Fuj, jsem se ho lekla úplně. Šupneme to do ledničky. Rychle to sní, bude se lehnout. A já se s vámi rozloučím, mějte se úžasně skvěle, krásně, opatrujte se. A nezapomeňte dát like. Nebo s ním přidat do odběru, jestli se vám to líbilo. Budeme pokračovat příště. A hrajte The Sims. Ahoj.